koukat. Ne, nebudeš slavná, přesně. Musíš se koukat. Ne, to nebude. Máme diváka, prosím. On se předvíst. Ne, díky. To mám být. Sleduje tady Blitzen. Už nesledu. A TV Twix moc nemá ráda. Já ti k čemu? Takže, co nás štve na tom druhém? Mě na ní štve... Jak je trapná. Hodně trapná. Jsi zlej. Promiskuitní dívka. Poslední kniha, kterou četl to, tak ty to víš určitě o mně. A o to. Honzík čte Šarlotinu pavučinku. A nevím, jestli to už jí dočet. Ne, ještě. Ne, ještě ne. To je knížka, co má asi 40 stránek, ale ne. 120. Velkýma písmena. A s obrázkama. Ale v angličtině, pozor. Přesně, přesně tak. Takže teda, co četla naposledy... Nedávno četla Harryho Pottera v angličtině. Mm-hmm. A to je všechno. Už teď nic nečte. Čtu. Nebo ještě něco, tak vím o tom. Teďka mám rozličných víc knížek. Teďka jsem začala číst analfabetku od Jonasna a čtu About a Boy v angličtině, samozřejmě. Má, jestli má nějaký přezdívky. Vejskarko. Víčo. Honzík je Honas, Honcek. Čekíček. A Hagrid si neřekte, o tebe můžu. Hagrid, samozřejmě. To je kvůli těmhle těm chlupatým vlasům tady, za to já nemůžu, to prostě moje maminka mě takhle porodila. Na jakých koncertech byl, takže byl na koncertu Lady Gaga. Cože kdy? A jo. On celou dobu básní o tom, že bude na koncert Lady Gaga, pak vyhraje lísky a zapomene, že tam byl. Byl na Pink, ta ho zaujala mnohem víc, ta show. A to je pravda. Ale dobře. To bylo první nadšení, když jsem tam přišel. Ale jo, Rodo. Terka byla na všech pestákách, kterých do teďka byl. Ani tak na koncert, že by šla. Jakože takovýchhle slavných osobností nebyla. Jako na vypsaný fixe. No tak to jako pro pardon, ale kdo zná vypsanou fixu? To zvířat, už někdo zná. Jestli někdy hlasoval v prezidentských volbách, už mohl hlasovat, ale myslím si, že nehlasoval, protože moc na to hlasování není, protože neví, kolik. Hlasoval jsem, protože jsem seděl v prezidentských, tak to ještě jsi nebyl. To v prezidentských, Olča mohla volit, no a ty jsi ještě nemohl volit. A ty ještě nemohl volit, já jsem nemohla volit, když jsem mladší. Ona je mladší, přece to je jasný. Mladší, přece. Jakou věc by si nejvíc přál? Na to nemůžu říct, protože... Mě to chystáš dát, se? Protože jí chystám něco dát, takže bych sem tě... A doufám, že to je ta věc, kterou chci. Určitě to je ta věc, kterou chce. Mluv. V čem je fakt špatný? Empatii. Nedokáže se správně vcítit do lidí. A pak brečí potají na dolní posteli. Mluvíš o mě? Terka je ve všem špatná. Oje, to by bylo. V tom, jakoby být zdravá a nic si neudělat. Prostě nedostat. A špatná je taky v tom, že není tam, nezažívá ty nejlepší akce s přátelema, že všechno uniká. V tom je fakt špatná. Že si to ne... Je špatná v tom, že si... Že... No, chápete to. Jaká je ta nejhorší věc, kterou kdy někomu řekl? Jsi zlá a bezcitná. Ne, když mě poprvé řekl, že jsem zlá, tak mě to velice vážně radilo. Zasáhlo tady. Ale víte, dnes na to zvyklá. Ale dneska už to je prostě zlá, to je takový vyjadřování lásky, protože on kdyby mě každodenně neřekl, že jsem zlá, tak už zbrečil, protože mě neřekl, že jsem zlá. Jaká je To jsem já říkala. No říkej, ty mě? Teď jsem říkala, že řekneš, teď jsem to říkala celou dobu já, že řekneš, že jsem zlá. A ty jsi neřekl, co je nejhorší věc. Aha, takže já mám říct tebe. Jo. Že... Nevím, od Terky nevím. Jestli se bojí tmy. Ty... To docela jakože usínat tady sama v tomhle pokoji, bytě. Ve tmě. Ale to je, že se bojím jakože samotného bytu, ale ne, že bych se bála tmy, ale trochu se bojím, no. No možná. To jo, prostě nebojí tmy. Ale ne, že bych jako si učural olam noci, kdyby byla tma. Ty se bojíš tmy? Ne, tak ne. Jako ne, ale jako ty nechrošný cena! Co to už je? Já to nikdy neříkám. Nikdy neříkám. Jak ti tu terevize? Terevize. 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 So boring. Co by dělala, kdyby vyhrála loterii?
koupil by si nějaký ještě úplně super foťák, pak by si koupil možná třeba nějakého dalšího oslíka, psa, kočku nebo něco takového na farmu a jel by do New Yorku se kouknout a koupil, on je hodný, on by koupil dárky nám všem, hlavně mě hodně dárků. Ty ne. Tak by jela do Španělska určitě znova, ještě tak tisíckrát, do Londýna by hodně jela. A proč myslíš, že chci jít jenom na dvě místa, kde jsem jako byla s tebou nebo který chvíš? Chci jít jenom, určitě taky, ale co bys dělala? Terka neví, Terka by šla koukat na ulici. Terka neví, jsi zlej. Já jsem slíbila svojí rodině, že až mě bude 29, tak budu miliardářka nebo milionářka. A teď je koupím cestu kolem světa, našim barák nějaký pěkný nebo něco, takže taky přidám na barák. A co dělat? Jaká byla jeho oblíbená, jakože show, nějaký něco, když byl dítě? Něco jako takovej ten Mašinka Tomáš, nebo takhle, to bych to nemohl úplně typlat. To se bál, zjící. A bál se s E.T. mimozemštěna. A kvůli němu se pořezal. To je dlouhá story. Někdo ťuká. Asi jsme hrali moc ručně už. Nebo naklepavé řízky. No, ne? Co? Evča. Přesně, Jacob jde kouřit. Jacob, to je chůze, přesně, úplně chůze. Jsem dělat červený triko, jsem dělat. Buď to běž tam, anebo vypadni. Prosím. Pokračuj ve své cestě. Která rozhodně není skrz tento pokoj. Komu to budete dávat? Svoje. Tvojí mamě. Ty. Svoje. Moje máma, vole, má nejvíc odběru na svém YouTube. Odběratelů. Odběru krve. Jacobova mamka bez krve. Máte, jak to taky ubírá krev. Upír. Ne, vybírá. Daruje. Jo, dobře, tak ahoj, Kubo. Můžu pozdravit? Můžeš. Ahoj. Kde bych chtěl von bydlet? Terka bych chtěla bydlet ve Španělsku. Ne. Kde bych chtěla bydlet, tak samozřejmě tak krásně, se svojí láskou. Ticho tam. Ticho. Jste moc hlučný. Jestli měla někdy nějakou operaci? Určitě měla, ale nepamatuju si. Nebyla to úplně operace, ale nebudem se o tom zmiňovat. Bál se E.T.ho, zdál se musím, že tam je E.T., utíkal před E.T., padnul, ale prorazil dveře, pořezal se, tak ho museli sešít. První, není operace, srdčer. Ale prostě mu sešili. A tak to je operace, ne? To, že ti něco zašijou, není operace. A to by něco zašívali teda. Operační sál a já jsem byl na operačním sál pod Marku. Uspali tě? Ne. Tak to není operace. Počkej, museli ti udělat aspoň lokální anestezii, když ti to štili. Ne. To by strašně bolelo, kdyby ti to štili jako na ústě. Tak asi jo, možná. Ne. Tak máš, že bych teďka si vzala jehlu a tě začala ti to prošívat, to by tě bolelo. To by bolelo. Tak to asi jo, ale pamatuju si, úplně vidím tu sestřičku. Kolik dětí bych chtěla mít a jaké jména? Gertruda a Herbert. Ne. Chtěla by mít, si myslím, dvě kluka a holku. A to je nefér, protože jsem mu zrovna dneska říkala, jaký klučičí jména by se mě líbily pro moje děti, ale on mě stejně neposlouchal. To teda nevím, kdy mě to pojídala, opravdu. Petr a Blažej. Ne. Všechny Blažejové subscribe. Blažejové. Takže nikdo. Takže se mě líbí jméno Ondřej. A Filip je dobrý. A třeba Lukáš už Ludra. Není dobrý. Pro holčičku nevím. To je jedno, a já? Chtěl bys mít dvě děti a chtěl bys mít určitě nějakou holčičku mezi nima. Tak jenom jedno dítě a byla by to holčička. A jmenovala by se Kačenka. Určitě bych jedno dítě a asi spíš holčičku bych chtěl, no. A jméno jsem nikdy nepřemýšlel. Říkala jsem to. Ale určitě bych chtěl jedno dítě, protože bych se tomu dítěti chtěl plně věnovat, protože si myslím, že ty dvě už... Jinými slovy udělal bys něj rozmazlenýho fakana. To ne, ale jakože vím, že... To ne, to ne, ne, ne. Tak bych chtěl věnovat pozornosti chodit s ní na bale. Běž. Odstup, fakt, opravdu. Fakt, nemám tě ráda, nepřišel jsi naproti. Nepočkal jsi na mě, když to bylo tak jednoduchý. Ahoj. Jestli utrácí své peníze nebo se šetří. Terka by ráda moc šetřila, ale... Jak to nikdy nevíde. A už teďka vyčerpala všechny... přes polovinu svých zásob na celé studium. Honzík se taky snaží šetřit, ale nemá z čeho, takže vlastně... No, ale jako... když jako on je takový šikovný, že se občas dokáže našetřit na to, co potřebuje. Jakože vždycky jsem na kartě měl aspoň nějakou zásobu pár tisíc, ale teď už je to špatné. Zvíře oblíbené jeho, její. Tukan. Máš rád tučňáky?
jsem dřív říkal, ale a teď už ne. A ty nějaký máš... zelený zvíře, kočky má rád, no takový kočko milu úplně, do ještě... kočtíkovárny. Ještě jedno zvíře to milu, je to rasa psa. Rasa psa? Mopsík. To je jako takový koště, takový smeták. Ten spláclej, ten malinký já. Boží. A Terka má ráda zvíře. Nemá ráda zvířata. A neumí se s nima chovat. Mám ráda moc zvířata a úplně všichni to vycítí ze mě, že mám ráda a mazlej se se mnou a už čtu já. Jakou hru má nejradši? Minecraft. Počítačovou nebo deskovou? Deskový zbožňuje úplně všechny. Bang, Carcassonne, Monopoly, Activity. Cokoliv před něj postavíte, to se s váma zahraje. Můžete popsat svého nejlepšího kamaráda jedním slovem? Zlý. Píča. Jsem ráda, že jsme se shodli. Ne, Terka, počkat. Terka Hagrid. Zelený. On má rád tu přírodu a trávu moc ne, ale... Jestli si zpívá ve sprše, jo, zpívá se všude úplně. I když se nesprchuje, i když je špinavý a smrdí, tak si zpívá. Terka si zpívá... Jakože občasně si zabrouká, ale... Jestli je na něco alergický. Terka není. Terka není? Co? Já. Jsi na něco alergický? Na sluníčko, na první jahody. Na debilní lidi, na proto první jsem furt osypaná. Jo, vždycky, když jsem takový ty první jahody, tak se mě udělá tady vyrážka na předloktí. A já alergicky nejsem na nic. A poslední otázka. Kdy mám narozeniny, Honzíku? Tak nám to všem pověz, kdy jsou moje narozeniny. Terka má... Ne, hledej to. 17. května. Ne. 7. května. Dávám ti 3 pokusy. Už máš to vyčerpaný. A je to mezi 7. a 17. Cause I remember you. Ty seš dement, pak mě tady zničí postel. Terka už nebude spát dneska. Něco ruplo. Ne. Takže zpátky k otázce, Honzíku, kdy mám narozeniny? Mezi 17 a 7. Můžu mít ještě 2 pokusy, 3. 2 ti dám. Já si myslím, že 11 nebo 14. Tak se rozhodni, jedno z nich je správně. Teď vůbec nevím. Mě to táhne, počkej, nic neříkej. Mě to táhne jakoby víc k 11, ale myslím si, že to je 14. Teď čemu věřit? Svému táhnutí nebo myšlení? Je to 14. Po třech týdnech jsem zvládla zvládnout. Nech toho, au! Honzík má... Au! To bolí moji modraci. Honzík má 6. března, kdyby to někoho zajímalo. Já jako správná kamarádka si to pamatuju moc dobře. To se nepočítá. Čau! Čau, opoštíme vás. Ne, roztrhávej ho! Au! Takže děkujeme za sledování. Určitě subscribe. Moji nožku na rozloučenou. Jej sexy část těla. Takže mějte se hezky, užijte si zbytek tohoto roku, protože už jiný video nebude. A zdravíme všechny. Vypadni z mojí postele.